Ahoj všem, dneska pro vás mám na začátek smutnou novinku. Jak vidíte, sedím tady sám a je to proto, že náš vztah s Honzou Potněšilem potřeboval pauzu. Honza potřeboval pauzu. Nevíme, jak dlouho, jestli se k sobě vrátíme, nebo ne. Na druhou stranu, možná ještě smutnější, že jsme přišli o jedinou dívku z našeho souboru. Takže teďka jsme čistě mužská, skupina herecká. Ale naštěstí se nám podařilo najít náhradu, aby nás bylo zase 6. Jako 2x3 mušketýrů. A musím říct, že to je zatím největší chlap z nás. No, tady je. Andrew Kevin Walker bude psát scénář k hrané adaptaci Lone Wolf and Cub. Já si myslím, že je to velká novinka, protože už ten film oznamoval 2,5 roku. Takže třeba někdy i vyjde. A ta manga je dobrá, jim rád. Japonská. Japonská. Todd McFarlane a Kevin Smith oznámili spolupráci na seriálu Sam & Twitch. Pro televizní studio. AMC. DC odhalilo v Metal spin-offu Genderswap Univerzum. To jsme připomíná článek, který jsem četl tento týden, o tom, že když je někdo gay nebo lesbička, tak třeba v minulém životě byl chlap, kdyby byla ženská. Takže by měl rád ženský, ale teďka jsi ženská, ale tvoje duše ještě není zpamatovaná. Takže má rád ženský, ta ženská, když je vlastně vevnitř chlap. Vyjde James Bond od Aleše Kota. A vyjde v 6 sešitech, kde každou kapitolu bude kreslit někdo jiný. Což už tu několikrát, přesně 4x, ve sérii Zero bylo. Ovšem tady je něco jiného a to, že každý z těch příběhů bude samostatný, ale vyvrcholí vlastně v jednom konci, což bude podle mě zase strašlivý. No, ale přesto, že jsem od Aleše Kota četl všechny série, všechny přišel hrozný, tak nad tím nalámu hůl. Máme tady exkluzivní novinku od nakladatelství Zanir s názvem Vej. Vej. Je to evropský komiks od Sary Bergmark Algrenové, který vychází ve Švédsku. Je to hodně aktuální komiks, protože bude mít 2 knihy a druhá teprve vyjde příští rok v originále. První vyšla to v květnu. Jedná se o severský mytologický příběh dívky Vej, která je bojovnice, napůl bohyně, napůl asi člověk. A hledá důvod, proč její bůh Vejdar zavrhl. No, faktem zůstává, že Zany se poučil z nepříliš úspěšného prvního dílu, nebo nepříliš úspěšného reputací, prvního dílu Cesty meče, který vydal zhruba takhle veliký. A vydá to v klasický francouzský žiletce, pevná vazba, nějakých 64 stránek, teda 136 stránek. Takže bude tlustý ještě ke všemu. Velký a tlustý, jako já to budu. Ač nejsem velký fanda evropského komiksu, tak na tohle se dost těším. Zní to fakt dobře, jako severská mytologie je vždycky super. Silná ženská hrdinka, to mám ráda. Polobohyně. Ty když nemám Honzu, tak to je dobrý, takže nějaká ženská nová. Minulou středu vyšel první díl série Sherlock Frankenstein and the Legend of Evil. Píše Lemír, kreslí Rubín a pekelně válí. A k tomu se váže další česká novinka. Vyjde Black Hammer, pod českým názvem Černá palice. Vyjde už 21. listopadu a to znamená, že bude první česky vydaný Jeff Lemire. Já se na to hodně těším, ale i z toho důvodu, že vlastně by to mohlo otevřít cestu novým zajímavým autorům, protože Jeff Lemire píše pouze 12 let, což je méně než je sexuální zletilost. Takže vlastně jeho komiksy nejsou ošukatelné. Ale musíš počít všem 3 roky. U nás. A. Takže český vydání ano, americký ne. Tak jsme v Česku, máme to štěstí. No, už to bude překlad právě, takže se těším. Pojedem. A teď tady máme čtenářský deník. Co jsi ho četl? To by mě taky zajímalo, protože to pořád nemám. Takže, začnu teda já.
co jsem četla a co čtu už po několikátý, tak je Krajina půlnočních stínů od Stračinského. Je to vlastně jedna kniha a je to trochu, je to takový jako trošičku legendární komiks, který fakt jako mě chytl za srdce. Hrozně se mi líbil a i když jako je trochu na možná trošičku poetické, romantičtější notě, tak rozhodně není nějaký kýčovitě usvědání prostě. Pojednává o detektivovi, který vyšetřuje hrozně zvláštní úmrtí v jeho okrsku. Máš nějaký problém? Jsem kýčovitě slintnul. OK. A jakousi jako shodou okolností se mu stane, že prostě se propadne do jiné reality a vlastně netuší, co se stalo. Mě pokoušou nějak, ne, ty uchyláci předtím. No, on tam prostě se dostanou třeba ty potvory z toho, no. z té jiné reality. Jako to on takový podsvětí, dá se říct. A on zjistí, že má rok na to, aby získal svoji duši zpátky, jinak prostě se stane tím hajzlíkem, tím zlým. Počatým setováním. Takovým zombíkem, jakoby. Počatým setováním. Jo. Máš to. A vlastně na jeho cestě ho doprovází... Taká ženská. No já jsem taky zlobněla jméno. Sakra. Prostě takový Vergilius, akorát ženský podání. Přesně. Ale prostě mě se to hrozně líbilo, je to super. Jako, mě taky. Já nemůžu dál říkat, protože byli super. Mě děsilo, když tam nacházeli ty ztracený duše. Protože tam bylo prostě duše, které třeba seděli u ohňů a povídali si, jak se bojí přijít ten kopec. Ale když oni vyšli na ten kopec, tak zjistili, že všude ostatně prostě jsou všude dělíky, kde sedí ty samý duše, který se zase bojí přijít ten kopec. Hodně hluboký. To se mi hodně líbilo. Právě. Já bych vám rád doporučil komiks Usagi Sanso. Četl jsem ho znovu proto, že mi zrovna přišel domů crossover, o kterém jsme byli asi už třikrát nebo čtyřikrát, že je Ninja Usagi, ten nejnovější. Tak jsem si říkal, že si zase dám nějakýho zajímavějšího Usagiho. A Sanso je zajímavý v tom, že se odehrává v alternativní budoucnosti série Usagi, ale v naší minulosti. Protože je figurálně Japonsko. No a po jedné bitvě, nebo během jedné bitvy, začnou na zem padat tripody. Markantský tripody. Takže válka světů s králíčkem. A to zní dobře. No je to hezký, je to mírej tam. Výhradka. Výhoda tohohle booku je, že se dá číst samostatně, nepotřebujete k tomu mít žádného Usagiho načtenýho, takže pokud byste chtěli dát šanci Usagimu, ale nezajímavá si samurajský mýty, tak tady je dobrá cesta, jak naskočit. Cover týdne. Jsem zvítězila! To nemusíš říkat, že jsi vyhrála ty ženy, že... Ne, já jsem vyhrála! Ty jsi vyhrála ten cover, že jo? Protože vyhrál Alex Ross, ne ty. Hraje mi v hlavě We Are The Champions. We Are The Champions. Tam můžeš pustit klidně, tak si to řekni. Cover týdne vyhrál Alex Ross s obálkou Astro City 48. Vyhrál to nad prsama i nad Bad Girl. Pejci vítězí. Ten by jí natřel totál. On by se s ním třel rád. On by byl malinký, protože to je korgi. To nevadí, ale třeba mám velkýho chuja. Ale no. Are you listening? Damn.